Dobře, na Bermirku. Platí, dobře, ještě tam běžte. Ne ono. Zkus, vy ho tam máš. Už o tome. Vybombi to na bránu. No. Dobře, Adame. Ale... No, tak už. A pak to skurví. Jore, pojď to. Udrž balón. Jandy, rysadí. Záda, udrž. Záda, udrž ten balón. Zase jste za ním. Za tou blondínou tamhle. By měla být, no. Pojď. Pojďte s ním tady někdo. Dobře. Teda. Pojď do něj, Adame! Pojď. A teď co tam na bundu? Já bych to zkusil.
Záda! Rychlý záda! Hej!